Pekař peče housky, oždibuje kousky, kousek housky, i knedlík by se hodil. Chudák vypadá, že neví o světě. Tak tam ten vor teče. Ne, vor neteče, vor sedí. Vezměte si. Kde to jsem? Co se děje? Rychle všichni utečte, Gurha. Uklidněte se. Žádné nebezpečí teď nehrozí. Jste na Avaralu, ve svém bytě. Tak to jsem měl opravdu štěstí. Když se na mě Gurha vrhnul, myslel jsem, že je se mnou konec. Nedovedeš si představit ta muka, která vytváří jeho antistázové pole. Cítíš, jak tvé tělo stárne a mysl pomalu odumírá. Pak už si nic nepamatuji. A kdo jsi vlastně ty? Jsem Guka, syn mudrce Mahary. Můj starý, dobrý Mahara. Je v pořádku? Je mrtev, můj pane. Proto jsem vlastně tady. Tak to je špatné. Gurhama nás našel oba. Gurhama? Dlužím ti dlouhé vysvětlení. O nic jiného nestojím. Proč zemřel můj otec? Já a tvůj otec jsme byli členy triumvirátu, který po skončení občanských válek vládl Marindanimům. Cože? To by ale znamenalo... Že jsi po otci Marindanim a dokonce syn vládce. No tohle... Ještě nedávno jsem si myslel, že Marindanimové jsou zlí démoni z pohádek. Třetím členem triumvirátu byl Gurhama. Já s tvým otcem jsme se snažili obnovit původní poslání marindanimského národa, pomocí nenápadných intervencí s využitím naší technologické převahy udržovat na Janatris klid, mír a blahobyt. Gurhama s námi na oko souhlasil, jenže zřejmě už od samého začátku měl plány trochu jiné. Záhy získal pod svoji kontrolu armádu, ale i výzkum, nebo alespoň to, co ještě Marindanimům zbylo. Tajně ho zaměřoval na vývoj nových tvorů, svých sluhů. Tak vznikl Gurha. Když jsme na to přišli, bylo pozdě. Tak se nám podařilo uprchnout a vzít sebou 2 důležité šémy, které slouží k aktivaci nejmocnějších zbraní a zařízení. Nezbylo nám, než se ztratit mezi ostatními národy. Tvůj otec zůstal v Relovu, já jsem se usídlil tady v Avaralu. Jenže Gurhama se nevzdal. Chová k nám nenávist a nutně potřebuje najít naše šémy. Proč jsou tak důležité? Pokud by se mu podařilo najít všechny 4, mohl by aktivovat zbraňové systémy kosmické lodi, která je ukryta v podzemí marindanimského sídla pevnosti. Jak to? První Marindanimové totiž zůstali bydlet přímo v lodi, zatímco praotcové ostatních národů se rozešli po celé planetě. Proto si také Marindanimové zachovali nejvíce starých znalostí. Místo v lodi však postupně nestačilo. A tak začali stavět svá obydlí v okolí lodi i přímo na ní. Postupně, v průběhu tisíciletí, celá loď zmizela pod nánosem hlíny a na jejím vrcholu vyrostla pevnost. Ale loď tam stále je. Podařilo se Gurhamovi získat váš šém? Můj ne. Naštěstí Gurha není příliš chytrý, takže jsem pozbyl rozumu dříve, než Zeměpenzovi pochopové mohli vymlátit tajemství jeho úkrytu. Ale starost mám o šém tvého otce. Jak zemřel? Otrávila ho moje sestra, ale to už jsem odhalil. Ale svedl ji k tomu nějaký muž. Podle popisu to mohl být Marindanim. Na mě to chtěla svést. Zřejmě počítali s tím, že jim tvá sestra pomůže šém najít. Ale ty jsi jim plány překazil. V tom případě by měl být ještě v Relově. Guko, musíš se vypravit domů. A pokud to bude možné, šém najít a přinést dřív, než ho najdou oni. Dobrá, pokusím se. Mám ještě jeden dotaz. V labirintu na Gluxově ostrově jsem našel tuhle věc. Glux říkal, že je to ovladač, ale nic to nedělá. Kde jsi to sebral? Opravdu to bylo v Gluxově labirintu? Ano. Nevěřil jsem, že něco takového ještě na Janatris existuje. To je prastarý teranský ovladač. Na Janatris byly přivezeny jenom 2. Co to je? Tím se dá dělat skoro všechno. Potřebuješ ale právě šémy. Čím víc šémů, tím víc toho můžeš s tímhle dělat. Například s jedním můžeš pracovat s většinou marindanimských elektronických zařízení. Když tam budou 2, můžeš s tím ovládat všechny bytosti, které mají pozměněný genetický kód. Dokonce i Gurhu. Co se s tím dá dělat, když jsou tam 3 šémy? To nevím. Nikdy nebyly najednou použity víc než 2. Myslím, že ten ovladač by ti mohl pomoci při tvém hledání. Půjčím ti svůj šém, abys ho mohl aktivovat. Děkuji. Myslím, že teď už víš vše, co potřebuješ. Řekl bych,
že tady na Avarelu mě čeká spousta práce. Hodně štěstí. Šém vypadá jako kartička se zlatými proužky na boku. Raději teď nebudu jeho bojovnost rušit.